lanovka z Lovnicu dolů. Ještě je to druhá, ale to asi nestihne, jakož brutálně prší. Jinak, ten pult těch tlačítek, nechápu proč, většinou vypadá, že má nějaký mrtvý polohy. A v programech stačí 5 plus minus. Jak ještě je to druhá lanovka, ta je zavěšená, je to jakýsi monorail s hodným pohonem, ale to asi nestihneme, až někdy příště. Teď tam jde druhý vůz, tamhle, tak brutálně prší. No tak ahoj.